Začneme si do magického kroužku šest krátkých sloupků. Jeden, dva, tři, čtyři, pět, šest. Magický kroužek stáhneme. Pevné oko. A rozhačkujeme ho na 12 krátkých sloupků, což je do každého krátkého sloupku uhačkujeme dva krátké sloupky. Takže a přitom si zahačkovávám tu nit. Takže 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. 12 krátkých sloupků. Přebytečnou nit si odstřihneme. Dvě řetízková oka, jeden dlouhý sloupek budeme píchat hned do dalšího. Provlékneme dvě nitky, provlékneme dvě nitky a opět dvě řetízková oka a pevné oko do dalšího. A zas dvě řetízková oka, nahodíme do dalšího. Dlouhý sloupek nahodíme, nahodíme, provlékneme dvě oči, nahodíme, provlékneme dvě oči a zase dvě řetízková oka a pevné oko do dalšího. A tak toto budeme pokračovat po celé řadě. Ukončili jsme pevným okem, necháme si další nit pro uchycení kalichu a máme hotovo.